Tak já jsem to těsně po zápase s Vaškom Mikuláškom, tak jako by si to zhodnotil. Jednak aj ten priebeh, ďalší zápas, ktorý skončil veľmi kontroverzne, bol ako ťa to prenasleduje. Co mám na tohle říct? Jako, hele, já si myslím, že Gabi byl přesně věděl, jak je, protože Gabi má ten problém, když dostane tvrdý úder, automaticky se stahuje, automaticky přestává být aktivní, automaticky prostě hledá cestu ven, což se momentálně podařilo, chápu, ano, dostal ten úder na spodek, tam byl, což souhlasím, ale ten druhý už takovej nebyl, to vím 100%, že jsem trefil první břicho a sjelo to po jeho suspíku. OK, chápu, ale i tak všichni viděli moc dobře, jak rychle byl pohotový Gábor, jak byl moc rychle v pořádku. Když jsem po něm chodil, naschvál ten chránič, ne abych něco vyprovokoval, ale protože jsem věděl, že se tohle stane. Hele, já nejsem stěžováček, nejsem ubrekánek, nechápu, jak mu mohli dát vítězství, to mělo být knockout test, protože ten zápas měl minutu 10. Tím bych to uzavřel, mě to mrzí, skrz mě jedno, jestli se někomu líbí nebo nelíbí, já to jsem o to, abych zápasil a vyhrával. Tady to beru prostě jako strašný nesmysl. Já jsem čekal od Gábyho prostě, když mi říkal, bude trhat hlavy, že bude agresivní a ne, že bude dělat tohle. To je vyjádření, že to všechno bylo úmyslné. Že já jsem ho úmyslně na to? On to řekl? To bylo po zápase. Určitě jsem ho úmyslně chtěl, já nevím. Když jste viděli všichni po tom úderu prvním, co udělal, když se dostal? A to nedostal na to, dostal do obličeje. Tam ono se hodně diskutovalo, že trenér to jakoby ukončil, až potom došlo to druhé koleno. Tak to já nevím, ale já si... Ale nesláš. Jako určitě nevím, jestli jsem se ukončil nebo ukončil. Hele, zaprvé, Fred byl úplně v pohodě. Udělal herecký výkon, píčou kvality Titaniku. Buďme fair lidi, tohle museli vidět všichni, tohle byl herecký výkon, výkon Titanic. Takže tak. Děkujem ti. Necháte už. Pojď.